Nyní se nacházím na stánku Kawasaki, jak vidíte za mnou, tady je narváno a za chvilinku, za půl minutky začíná tisková konference ohledně novinek pro rok 2024. Je tam několik přikrytých modelů, jsem zvědavý, co se pod tím ubývá. Říkáme si na to. Skutečnost o hybridní motorce je realitou, Kawasaki nazvalo Z7 Hybrid. Bližší parametry jsme se zatím nedozvěděli, jako váha, to bude určitě zajímavá hodnota, jaký motor vlastně tam je, kolik válců ta motorka má. Jenom víme, že je venku, nevíme, kdy přesně bude dostupná zákazníkům. Designově je nový Z7 Hybrid naprostá pecka, má v sobě hodně agresivní prvky. A vypadá zároveň ta motorka tak dost pohodlně, cestovně, není to nic zalehávacího. Hodně univerzální stroj, co tady vidím, takhle motor, tak určitě ty parametry a výkon, který to nabízí, budou velice zajímavé. Kawasaki letos na EICMě představila tři novinky. Je jim nová Ninja 500, nový model Z500, který mají úplně nový motor, který má 451 kubických centimetrů, je to dvouválec. A úplně stejný motor je umístěný i v novém Z-ku hybridním. Elektromotor by měl mít výkon 9 kW a baterka 48 V a péry jsem se ještě nedozvěděl, ale určitě brzy zjistím a doplním informace o dojezdu, případných výkonech. Tady elektrická Ninja, která byla představená v roce 2022. Představená Kawasaki Z a Ninja elektrické, tak jsou dostupné pro zákazníky od minulého měsíce, kde byla vlastně předváděčka v Barceloně. S novým Z7 hybridem, toho se dočkáme v květnu příštího roku u dealerů. Stejně jako elektrických modelů, Ninja 7 hybrid, která byla představená loni, začne být dodávána zákazníkům v tomto měsíci, nebo respektive od minulého měsíce. V průběhu prezentace se u Kawasaki taky hodně řešil vodíkový pohon a vodíková pohonná jednotka, na které Kawasaki usilovně pracuje. Loni byl představený první takový motocykl, ten tady letos není. Když jsem se ptal, jestli se ví, kdy bude první vodíkový motocykl dodáván nějakým zákazníkům, nebo jak to s ním bude, zatím nic konkrétního venku není. Prý se na tom pouze pracuje a vychytává se efektivita a taky umístění těch vodíkových lahví, které zatím jsou umístěny takhle vždycky v těch kufrech, což je trošku nepraktické. Každopádně od Kawasaki musíme do budoucna počítat i s vodíkovou motorkou.